Americano, you fight on street like good boy. I shoot from here. My old bones are no good for the close combat. What is it about grannies that makes them so hard to disobey? Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 13. dílu ze 4. Siriusema. Už neblikáme, už nám textury neblikají, ta hra si dělá vždycky co chce, je to po každý, když to zapnete jinak, teďkon to mám zase nastavený podle GeForce Experience. Hele, já můžu jít tady dolů? Chci jít tam dolů? Nevím, jestli tam mám jít, nebo no, jít tam nemám, takhle, to vím určitě, ale jestli tam chci jít, to netuším, každopádně. Posledně, když jsem to nastavil podle GeForce Experience, tak mi blbnul sniper. Ten neblbne už. Takže to necháme tak, jak to je. Hra běží na nějakých 100 FPC, to je v pohodě. No a my jdem na to. Takže já mám jít tam naproti, jo? Já tam nevím, jestli chci. Takže já se jdu podívat tady dolů. Jen tak na čumendu rychle. Tady něco bylo ve vodě? Nebo se mi to zdálo? No, něco tady fialového vidím, ale. Tamhle. Je to jako ve vodě, nebo se to někde odráží? To je nějaký odraz. Dobrý. To je odraz. Ale tam v té vodě se odrážejí úplně jiný budovy. Co to je za blbost? Nebo to je tohle? Co to je? Zase jsme našli tenhle target, respektive klamnej cíl. Tamhle něco je, fakt že jo? Já to budu chtít, ale nejdřív se k tomu musím dostat. To znamená, že si tam jdeme proto a babče nás tady bude hlídat. Nechceš mi to hodit? Nechceš. Tak jdeme. Už jdou. Banda klírů. Je třeba vyklírovat, vyčistit. A babča už funguje. Babčo, funguješ dobře. Ale nemoc. Babčo, budu nabíjet, takže se starej. Staráš se blbě. Já chci buchtu. Tohle to je naprd. Kdybys mi to dala radši, babčo, já bych si s tím docela poradil možná. Pojďte, pojďte, pojďte. Ale ne moc blízko, jo? Babčo, už to dořeš. Mám je v zádech, vyřeš ty za mnou. Neřeší ty za mnou. Babčo, co to řešíš? Nic neřešíš. Tohle nebylo dobrý. Jo, ale jsem si to tady si. Já myslím, že ten klamnej cíl asi nepotřebuju. Co bych vám tady mohl vzít? Just let it all off. Holodecoy, mini nuka zkusíme. Pa. Hezky. A je to vyřešený? Nebo budou chodit další? Budou chodit další. Na nějakou dobu to bylo dobrý, ale... Pic. A vás tady trošku. Trošku za granátu, protože proč ne, já to jinak nepoužívám. Tak co, pánové, jak se daří? Daří se dobře? Já myslím, že to je lepší. Good work, Americano. I'm proud of you.
I must go get my rocket launcher now. Here, you take Nonna's minigun. Careful, it is heavy. Thanks, I've actually handled one of these before. By the way, how do I get to the Vatican? Oh, it's easy. Go around the castello and then turn left through the park. Go straight ahead, and there you can find Papa Mobile. I'm not sure that's my kind of ride. Silly boy. Is the new Papa Mobile. Il Papa have it made all special. You see, he's good. Now go. To je super bába tohle. Takže babčo, díky za raketom, za ten, za minigun. Rotačák. Rotační kulometák. Funguje tak, jak má. Takový spray na kostňáky. A jdeme najít Papa Mobile. Papa Mobile, ježiši. Komáři se rojili. A nebo ženili. No tady to je asi jedno. To je bordel. Das ist pěkný velký bordel. Das ist pěkně unfair, nemyslíte? Jen se mi tady množte, parchanti. Padejte jak mouchy. Dejte padat jak... Jo, pozor, ono už to nestřílí. Takže jinak, já to tady jdu dostřílet tím malým sprejkem, když už velký sprej došel. Hotov son. Já jsem spokojený. Haha, huhaha. Huha. Studna, huhaha. Jak chci ještě? Rotačáček. Není? Není na skladě? Tak já si chci šťupnout, až můžu mít aspoň dvě ty... tyhle brokovnice. Co? Nedáte? Budu zlej. A dali. Má to jiný náboje. Výborně. Find Papa Mobile. Jdeme najít Papa Mobile. Já bohužel vím, co je Papa Mobile, ale vám to spoilerovat nebudu. Protože pokud jste viděli recenzi, tak asi víte taky, co je Papa Mobile, protože to tam vykecali. Ovšem, jdeme na to. Jdeme to najít. A jdeme si vzít tady dvě velké zbraně. Jdeme šňupat. Skill point, dej mi to, dej mi ty dvě brokovnice, ty dvě dual, teda ty dvě pořádný, tohle mi dej. A pak můžu mít každou jinou. Teďkon můžu mít dva rotačáky. A myslím, že to chceš, to rozhodně chceš. To chceš. To je něco, co chceš. Život, to taky chceš. To chceš používat hlavně. Dobrý den. Mé jméno je Sam. Sam Stone. Jsem kámen. Já jsem taky kámen. Tohle je jaký kámen, ale říkáme mu blondiák. Takže. Mě to tady docela krmí. Krmí mě to tu velkou municí. Takže tady bude docela asi masakér. Musí to být masakr. A máme plno. Haló? Tohle je moc velká mapa na to, aby tady nic nebylo. Toto je mám prostě jenom obejít. Nebo tady bude něco cestou zpátky. Tady bude něco cestou zpátky. Už jsou tady! Nevím, jestli mám plejtvat rovnou tohle. A ještě asi ne. Rozhodně budu chtít ale vyplejtvat nějaký jiný věci.
Jdeme zkusit tohle. Je, čau. Čau, chlapci. Dobře. Tak jo, asi ho potřebuju. Jdeme na to. Tohle je docela jako... pořádný masakr. Konečně. Není to úplně ta legie, která tady byla slibovaná, ale docela se to tomu blíží. Jo. Já už nebudu mít kam couvat. Dobře. Dobře. Dej si ty životy. Dej si tohle. Dobře, ještě to chce. Hoho. Tak tohle bylo intenzivní, ještě to není u konce. Pif, paf, puf. Dobře, tohle. Tohle docela bolí. Proč na mě? Furt míříte? Tak pojďte, chlapci. Slepice, ty jsou v pohodě. Tohle už je v pohodě. Prásk ho. Ještě žiješ? Dobrý. Ha. Inventura. Potřebuju nabít všechno možné. Potřebuju životy. Tak, vždycky musíte dobít i tu druhou zbraň. Tohle jsem nepoužil dlouho. No tak jo. Tak tohle bylo fajn. Tohle bylo good, tohle mě bavilo. A bylo to velký, konečně. Ty náboje si rozhodně vezmu znovu zpátky. A jí získávám achievementy, ty vado, a nevím vůbec za co, ale to nevadí. Minigun náboje už jsou v celku plný. To mě líbit, a tady někde vzadu byl ten secret. Pardon, co jsem viděl přes celou mapu. Tady někde byl zahlíd jsem ho tam. Někde vpravo, tamhle, jak je ta lampa. Jak to vezmu? Momentum. To se vyřeší, to se chytí, já to chci. A jak to uděláme? Myslím, že pravděpodobně to budu muset odpálit moment, co tady kolem toho poletí ten dron. A nebo... prostě vyskočím na koš. Pokud mi to dovolí. Já to chci, ale... tady nemůžu skákat na předměty?
Moment, to je nějaký podvod, toto. Tak hele, Scania mi to taky nepomůže. Dostat se na kamion, tady na to zrcátko a nahoru. Tak jinak, hele. Já to chci. Hej mi to. Ten blbej robot letěl někam do háje. Než se vrátí, to bude doba, ale já to ještě zkusím nějak vyskákat. Už by to šlo nějak tudy? Ne. Ty chcípneš. What is the shadow plane? Is it a place? A dimension? An energy field? It is all these things, but it is also far more. It is the understanding that what ordinary minds call reality is an illusion. The naive concept of the truth refers only to the daleko. Potřebuji, abys byl blíž. Pojď zpátky. A to chci. Ať je to, co je to. Ty teď skapeš. On asi bude furt daleko od toho. No, musí to klapnout. Blíž už nebudeš. Kašlu na to! Ztratil jsem tu moc času, prdím na to, jdeme dál. To jsi tady byl sám jako hlídač? Ne, dva. Já myslím, že papa mobile už vidíme. Nazdar. Neřeším. Počkej, já vždycky mačkám blbý čadlaří. Tlačítko na to přehození do dvou rukou. Na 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 na. Klid. To není zas tak hrozný, ne? Už je tady papa mobile. Oh yes! Thanks, crazy old Italian lady, and thank you, Mr. Pope! And on the eighth day, the Lord gave unto Sam a mech, and it was good. Osmý den dal Samovi mecha a bylo to dobré. To mě líbit. Doufám, že se ta munice bude nějakým způsobem obnovovat. Dash a grenade thrower. Ohoho. Jo, tohle jsou granáty, jo? Tak to je super. Jdeme na to. Tohle je papa mobile. Jdem si hrát s papa mobile. Pryč s tím! Normálně to protrhni. Nejde to. Co ty rakety doplňují se? Doplňuje se to všechno, no tak to je jasný. Vy nemáte šanci. Tady zastává Armagedon.
tak trošku. Já nevím, jak jsem, jako s životy mi asi ubejvají, co, ale... Tohle je dobrý zpestření. Chce, pane špekulátor. Tadle granátová sprška je super. Ten papa mobil je docela velký. Slepice, ne, to není, to je nějaký pán. Proč tohle nemůžu mít celou dobu? Siriusem, ty vado, když máte takovýhle možnosti, proč to nevyužíváte, pánové? Nebudeš na mě střílet? Teď střílim já. Kuci, jaký to je bejt malej najednou? Co? Jaký to je bejt malý prcek? Nazdár. Uhosté. Vrtulníčky půjdou taky do háje. Jaký to je bejt malej, co? Jaký to je bejt malej a bezvýznamnej? Schoste v pekle. Schoste v... Všude možné, všude okolo mě schoste. Nabijím a střílím, ale ty životy nejsou úplně good. Obnovujou se, neobnovujou se, si myslím, jako asi. Papa mobile moc nevydrží, to je problém. Granáti. Ničím všechno možný. Ty muško jenom zlatá. Životy nic moc. Doplňte rakety. Není tady nějaká doplňovací stanice? Docela by se hodilo. A i to mě sežralo docela moc. A ještě mě to tady žrát bude. Piu. Granátů moc. Já vím, řve mi to. Můj papa mobile už nevydrží. Doplň mi to. Doplň to, doplnej, protože jinak je to háj. Nemám vůbec nic. Máme tu velkýho hnusáka, máme plný životy, takže jdeme na něj. Co, proč po mně házíš krabice? Respektive... Všechno. Na, dej si granáty. Ty máš rád, viď? Jak se rychle do... Jo, dež se doplňuje docela pomalu, to je blbý. Nebouchej mě vůbec těma... tykadlama. Na, dej si. Kdo po mně střílí? Má to cenu, pánové. Má to cenu, oni teď už teď konce zavřel. Tak, pánové, trošku granátů by asi neuškodilo, co? Tady se zbavit toho spreje. Vážně? Vážně mám řešit i vás? A jdeme na něj! Jdeme na něj! Jdeme na něj! Jdeme na něj! Pojď, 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 pojď! Tak a dešnem dozadu a je po tobě! Tohle bylo všechno, pane Boss Fight?
Let's get that book. What did Father Mikhail say? Find the statue of Saint... what was it? John? Paul? Ringo? George! Right. Now, turn to... what the hell is a sigil anyway? I don't even... screw it. This should do it. Jo, proč nepoužít C4 na otevření nějaký hrobky. Každopádně ten boss fight byl docela, jak to říct, rychlej. Možná bych mohl říct i slabej. Ale dostal prostě pořádnou nakládačku a hned. Každopádně, nám to takhle pěkně vyšlo na celý díl, tenhle level. A my jsme plus minus v půlce. Jo, mělo by být 15 levelů. My jsme teď dodělali 8. nebo jdeme do 8. Něco takového. Každopádně to se podíváme zase příště. Já vám pro dnešek díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.